jak je klidnější voda, tak startujeme. Jenom tam ještě na to pořád. Jo? Jo. Tak dáme plnej plyn. Točíš to? Jo, točím. Co to bylo? Aby se snad převrátila, kdyby jsem zatočil v tom plném plynu. To bylo teda... Jo. S tím plným plynem není žádná sranda, dám dát. To není. Máš to tam, jo? Jo, mám. Tak to. Jo, jde to. Teď je to opravdu rychlejší. Ten plným plynem nesmíme dobnout. Já to tady nastavím, ale musím jít srovně, víš? Teď po tom řádě. Já jsem to tady. Máš to? Jo. To by nebylo vůbec dobrý. To se ti líbilo, víš? No. Tak se zase sklidníme trochu. Přestaneme a necháme. Jo, radši jo. Tak já to zkusím Nahoře, ze zhora tím malým.